dílo, na které se nyní díváme, je prací jednoho ze světově proslulých malířů, francouzského autora Louise Valtata, který byl zakladatelem fauvistického hnutí spolu s těmi nejslavnějšími jmény jako Henri Matisse, André Derain, Maurice Flaming a dalšími. Louise Valtat svému fauvistickému východisku zůstal věrný i později, například i ve 20. letech. Právě tato práce je datována do roku 1922 a je reprodukována a uvedena v autorově soupise, který pregnantně zpracoval umělcův syn Jean Valtat. Jedná se o nádhernou práci takového komorního, intimního charakteru. K autorovým oblíbeným modelům patřila jeho žena, Charlotte Noël Valtat, kterou malíř zachycoval i ve chvílích odpočinku, ve chvílích opravdu důvěrných, jako například při šití. Jeho žena byla velmi krásná a neseděla modelem jenom jemu, ale třeba také Augustu Renoirovi, který jí taktéž portrétoval. Právě manželé Valtatovi byli častými hosty Renoirova sídla v Cannes na jihu Francie. Jedná se opravdu o kvalitní dílo hezkých malířských kvalit, které důstojně reprezentuje tohoto autora mezinárodního renomé.